Takže na zdar lidi, vítejte mého druhého dílu Let's Play všechny vidět. Takže dneska si ukážeme lidi v cechu, nic se mi tady ve vybavení nezměnilo. Takže bychom se ukázali cech. Takže ukážeme si lidi v cechu, že náš velitel. To je kámoš. Jsem já. A chybí mi jedno sklíčko, mě strašně štve. Jo, takže zítra když třeba zase vyjde díl, když nebude žádný problém. Tak bychom asi mohli a zkusit zase podzemku. Podíváme se, koho tam teď máme. A kdo bude chtít, tak možná až budu prodávat postavu. Tady tuto. A založím si, ne, nezaložím, ale možná taky jo. Založím si nový účet, tam budu hrát zase, jakože za screen. No prostě za kamerou. No a když budu točit na podzemka, tak to budu točit, že? To je jasné. Takže možná, a kdo by chtěl se mnou natočit třeba nějakou hru, bychom mohli. Takže jakože v pohodě. Takže to už asi bude všichni. Tak teďka to už není od nás. Tak ajde. Takže podzemku jsem zkoušel, nedal jsem ho, takže jsem tady nenatáčel, nebo natočil, ale nedal jsem, tak jsem to vypl. Tak zkusím deka arénu. Pigix. Nedáme, a co? Kritikuji. Co? Asi už nehraje v tom pádě. Čtyři epiky, jo? Tady. V žádném cechu. Jdeme se na počet, kdo je tady ten. Takže tento, kolikátka? 104, kam? A taky asi nehrab, že nemá ty. Brooks. takže dáme si hospodu asi. 155. Jsou boje i hned, no. Sakry do 3 dnů. Co nejde silou, jde ještě větší silou. Care of the world, no mercy. Že utočil na někoho. No takže tento díl bychom asi už mohli ukončit, takže zdá.